Labky připraveny do akce, Rydere, pane. Strojvůdce Ed mi řekl, že vlak s karnevalovými atrakcemi na pouť uvízl v tunelu. Děti budou hrozně zklamané. Proto musíme zařídit, aby vlak dojel až na místo. Takže na tuhle misi potřebuju Rabla. Rabl už se žene. A Rockyho. Jedeme na zelenou. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Jak rád vás vidím, tlapky. Ha, špatná chvíle na to uvíznout. To bude dobré, jen nám ukažte, kde jste uvízl. Aha, už vidím, jak se to stalo. Rable, můžeš ten tunel rozšířit? Uf, vrták! Rocky, vrátíme ten náklad tam, kam patří, aby mohl vlak pokračovat dál. Jdu na to! Tak jak to vypadá, Rydere? Skvělé, Rable. A náklad už je taky skoro urovnaný. Musím naložit už jen jednu věc. Pojďte sem, tohle musíte vidět. Náklad je zajištěný, můžeme jet. Tak jo, musíme se ujistit, že už nic nespadne. Ještě to pouklízím. Strojvůdce Ede, jsme na palubě. Můžeme vyrazit na karneval. Viděl jsi, jak jsem vypadala v tom legračním zrcadle? Měla jsem nohy do vlnovky. Ano, viděl jsem. Když jsem viděl toho klauna, úplně jsem nadskočil. Hele, díky. O, já děkuju. Bez tlapkové patroly by žádný karneval nebyl. Není zač. Kdykoliv se vám zasekne vlak, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane. Díky, že jste přiběhli. Al, Yumi a Bettina zrovna jeli domů a uvízli na padacím mostě. A ten se zaseknul. Chasey, ty pomocí navijáku zařídíš, aby auto nespadlo do řeky. Marshle, pokusíš se s pomocí žebříku dostat k autu. A Rocky, ty máš nářadí a most opravíš. Odvážné tlapky už se ženou. Jsi rychlý, Rocky. Tohle kolečko má správnou velikost. Jenomže nemá správný počet zubů. Skvělé. Chasey, přitáhni naviják. Tak prosím, správný počet zubů. Ráčna. Jak dlouho ještě, Rocky? Ještě pár minut. Zavolám posilu. Sky, potřebuju zvednout Bettinu. Do oblak a ještě dál. Chasey, a teď síť na bezpečné přistání. Vždyť přistává na druhé straně mostu. Rocky, chop se na vyjáku. Chasey, odvezu tě tam na čtyřkolce. Pozor, Rydere, uprostřed mostu je velká mezera. Lov, síť. Už to nedře. Rocky, pomoz Alovi. Přitáhni ho navijákem a zároveň ho zajisti. Jasně, Rydere. Díky, že jste nás dostali dolů, tlapková patrolo. Rádo se stalo. Kdykoliv máte problém, stačí o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Farmáři Ale, užíváte si své velké ráno? Užíval, než mi někdo, nebo co to vlastně bylo, ukradl můj duhový brambor a udělal nepořádek na zahrádce. To je strašné. Ten chlapík ze zvláštní zeleninové knihy by tu měl být každou chvíli. Co se stalo? Je tady dřív. Dnes bude perfektní bramborový den. Jen klid, o všechno se postaráme. Žádný ztracený brambor neodolá naší tlapce. Tohle zvládnu. A já jdu hledat stopy. To vypadá dobře, Rable. Už jen zahrnout díru. Chasey, máš něco? Uvidíš. Podívej se. Našel jsem zvířecí stopy. Vyšli dron a zkus zjistit, komu ty stopy patří. A jestli neukradl ten brambor. Lov! Dron! Sleduj ten dron!
Vidíš, Ridere, hrají si, jak ten brambor dostaneme. Zabavíme je. Použij odpalovač a pošli jim pár pravých míčků. Uf, odpalovač. Vyšlo to. A teď rychle na farmu. Další fanda duhového bramboru. Jistě. Začínáte přitahovat davy, chtějí vidět vaši zvláštní zeleninu. Tak kde pak je, kde ji ukrýváte? No, víte, abych řekl pravdu, tak je... přímo tady. Vida, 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 vida. Tímto prohlašuji tento duhový brambor farmáře Ala za jeden ze zeleninových divů světa. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Ridere. Pane, díky, že jste si pospíšili. Nevím sice, co zatím stojí, ale vypadá to, že starostka se přidala k Hav-Hav klanu. Čekole to! To zní nebezpečně. Na tuhle misi budu potřebovat Skype. Vezmeš svou létající motorku a najdeš paní starostku Goodwayovou. Mototlapka do oblak a ještě dál! Bezva! Odvážné tlapky už se ženou! Tak co? Jsem členkou vašeho klanu? Nikdo se do party nedostane, pokud neprojede ocelovou koulí. Tak, Zlovejová, šup do koule a ukaž se, jak jsi drsná. Fajn. Čikole to, tak co? Připravená? Ridere, starostka je i s motorkou uvnitř ocelové koule. Slyšíte mě? Potřebuju všechny. Musíme kouli zastavit. Už jedeme, Ridere. Rable, zajeď tam a vytvoř velký kopec. Rable, už se motožene. Zvládli jsme to. V pořádku, paní starostko? Ano, díky. Ale čikolet se točila hlava. Oh, Ridere, jak mám tobě, mototlapkám a Vildovi poděkovat, ale tady Čikoleta si poměrně oblíbila motorkářský styl. To nic, paní starostko, když máte problém s Hav-Hav klanem, stačí štěknout a pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Kdysi dávno, kdykoliv nastal úplněk, lidé se měli velmi na pozoru, když šli někam ven. Protože se tam něco v křoví plížilo a slítilo a čmuchalo a vylo. To něco bylo divoký vlkohavík. Zelená je dobrá na spaní. Kéž by mě takhle viděli mý kamarádi. Oho, asi bych je vyděsil. Fuj, to smrdí jako skunk. Teda, to je poprvé, co se mě nějaký skunk bál. Ne, stůj, neboj se. Oh, to mi to ale skáče. Být vlkohavík je celkem sranda. Je tam někdo? Míšo, běž pryč. Nebo... To jsem jen já, Rocky. Vlkohavík, vlkohavík. Zdá se, že tu někdo měl pěkně divoký sen. Ale že si toho medvěda pořádně vyděsil a zachránil nám marshmallow, díky. No jo, máte-li nějaký problém, stačí zavít o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Ridere. Pane, Hav-Hav klan ukradl panu Porterovi pekárnu. Musíme ji získat a opravit. Na tuhle misi budu potřebovat Skype.
Mototlapka poletí do oblak a ještě dál! A Rockyho! Jedeme na zelenou, motojo! Bezva! Odvážné tlapky už se ženou! Zdá se, že to funguje. Jo, tamhle jsou Rajdre. A je tam i pekárna na mini donaty. Teď peče mega donaty. Jejda, to je pořádné kolo. Řítí se na Hav-Hav klan. Rychle se schová! Hej, vy tam! Jste v pohodě? Může být hůř. Vidíš? Musíme ji vypnout hned! A jak? Jediná cesta dovnitř je skrz tu dírku. Chtělo by to, aby skrz ní někdo proskočil. Říkal jsi někdo Rajdre? Nebo kočičák Vilda? Mňau! Rocky, rampu! To. Ale furt jsme tu zaseklí a nemůžeme ven. Tím bych si nebyl tak jistý. Prokouštěme se ven. Jo. Tak jo, pane Portre, vaše pekárna na mini donaty zase funguje. Juhu. Pokud máte kulatý problém, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane! Prachnádový expres z nějakého důvodu jen projel stanici. Musíme ho dohonit a zjistit, proč nezastavil. Takže na tuhle misi potřebuju Sky! Do oblak a ještě dál! Bezva! Odvážné tlapky už se ženou! Tamhle je připravená Sky! Jasně, Rajdre! Rocky, zapni rentgen a podívej se dovnitř lokomotivy. Jasně, Rajdre. Na palubě nikdo není. Není divu, že se ten vlak řídí jako šílený. Nikdo ho neřídí. Rajdre, zahajuji pátrání po ztracených cestujících. A vidíš něco, Sky? Přede mnou něco je. Našla jsem cestující, schovali se v chatě. Ale prachnáda odpoukla pár balvanů a ty zatrasili vchod do té malé chatky. Jsou to prachové víry, jako malá prachová tornáda. Ta tornáda jsou vážně silná. Rable, až tam dorazíme, vyrazíš s manipulátorem a odsuneš ty balvany z cesty, aby mohli cestující bezpečně na palubu tlapkátoru. Jdu na to! Ajaj! Ne! Tak jdeme! Jen se nestrkejte, prosím. Prachnádový expres si může dát další hladkou jízdu. Moc ti děkuju, Rocky. Děkuju, Rajdre. I tlapky, že jste mi zachránili vlak. Žádný problém. Jen pamatujte, když s vámi něco příště zatočí, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Kapitáne Turbote. Podívej, co mi tu chrní na palubě. Medvídě? Počkat, mám další hovor. Ahoj. Rajdre, neuvěříš, kdo mi chrápe v kočičím salonu. Ty jo, další medvěd? Počkej, Katie, mám další hovor. Alexi? Rajdre, hádej, co jsme našli. Medvěda? Jo. Po městě spí celá medvědí rodinka. Co budeme dělat? Žádný strach, přátelé, žádná velká práce neodolá naší tlapce. Pojď na to, Rable. Je čas na malou medvědí přepravu. Pohodlný vozík se chystá. Jo, skvělá práce. Jednoho už máme, tak ještě dva. Rocky, máš ve svém autě nějaká kolečka? Pro někoho odpad, pro jiného poklad. Dobře, tlapky. Pěkně potichonku. Bezva, Everest,
na tři. Raz, dva, tři. Zvládli to. Třikrát tiché hurá pro odvážné tlapky. Hip hop hurá! Hip hop hurá! Hip hop hurá! Rychle tlapky. A teď následujte Everest. Vypadají tak spokojeně. Díky, že jste medvědy vrátili domů, tlapky. Nemáte zač. Kdykoliv máte spící problém, stačí špitnout o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce Rajdre, pane. Čikoleta a Rustério si vyrazili na Dannyho gliderboardu. Rustério! Musíme je zastavit, takže na tuhle misi potřebuju Chase. Chase jde přímo do akce. A Sky. A do oblak a ještě dál. Bezva! Odvážné tlapky už se ženou. Díky bohu, že jste tady. Prosím, zachraňte naše miláčky. Nechte to na nás. Sky, vidíš něco? Ha! Brýle! Vidím je, Rajdre! Rajdre, jsou na korbě auta farmářky Yumi! Stalo se něco, Rajdre? Naháníme tady slepičky. A tady jsou. Případ uzavřen. Kam to letí? Případ neuzavřen. Letím za nimi, Rajdre. Ten dron je moc divoký, nedá se chytit. A teď míří přímo nad vodu. Zumo, potřebuju bleskovou mořskou záchranu. A chci, aby si sebou vzal něco speciálního. Připravit pozor, jde se do vody. Vydržte, kamarádi, pomoc je na cestě. Záchranná kukuřice. Výborně, Zumo. Děkuju, taková patrolo, že jste zachránili mou drahou čikoletku a taky mého ještě dražšího miláčka Rustéria. Kdykoliv máte problém, stačí jen zakukrhat o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Co je to za zvuk? Já nevím. Je, tady je můj dron. Ten ovladač pořád nefunguje, jak má. Trochu zesílím signál a... A super! Dokázal jsi to? Jo, dokázal. Juhu! Ha, ha, ha. Ne! Moje rolba! Stůj! Jede sama od sebe! Splašená rolba! Ovladač teď funguje parádně. Ne! Everestina rolba, ale kde je Everest? Jsem přímo tady. A oba jsme dost unavení. Ahoj. Svezu tě čtyřkolkou, Jakeu. Naskoč si Everest. Díky. Tak jo, kamarádi, za sněžnou rolbou. Rable, předjetí a použij pytle jako bariéru. Jasně, Rajdre. Díky za svezení, Rable. Žádný problém. Ne tak rychle, rolbo. Výborně, Rable. Omlouvám se za ten zmatek, co dron napáchal. V pořádku. Když se ovladač vymkne kontrole, stačí štěknout o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Oceánem písku vdal spolu plujeme. A když poklad najdem, boháči budeme. Za pokladem plujem, kde ho jen najdem. Joho!
Rajdre, díky bohu, že jsi tady. Nemůžu nikde najít děti. Nebojte se. Větrný rukav ukazuje směrem, kterým fouká vítr. Teď, když známe směr větru, Zuma nás může navést na zbloudilé děti. Je na čase zvednout kotvy a vyrazit. A je, narazili jsme na souš. To ne, plachta! Rychle, všichni se jí chyťte, honem! A ty se drž mě, čikovrleto! A je, jak se dostaneme dolů? To nevím. Rajdre, ztroskotaná loď! Pomoc! A tamhle je posádka! Pomoc! Teda, jak se tam vlastně dostali? A jak je dostaneme dolů? Dobře, Julie, ty první! Já vím, Čikoleto, taky se trochu bojím, ale to nic. Rajdre, zvedá se vítr a vrtulníkem to hrozně hází. Máš pravdu, Sky, budeš se muset stáhnout. Wuf, zipline. Jste připraveni na divokou jízdu? Čikoleta se nemůže dočkat a já taky. Děkuji ti, Rajdre, že jsi všechny dostal v pořádku domů. Kdykoliv je nějaký suchozemský pirát v maléru, stačí o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Pomůžeme starostce Goodwayové a její kamarádce Helze Humdingerové ze dne strže. Pomoc! Takže na tuhle misi budu potřebovat Chase. Chase jde do akce. Ale stěna strže je velmi kluzká, takže bude těžké se tam udržet. Proto budu potřebovat i Rubble. Rubble už se žene! Bezva! Odvážné tlapky už se ženou! Haló, starostku Goodwayová a paní Humdingerová, jste v pořádku? Oh, když jste tady, je nám líp! Tak jo, Rajdre, naviják by odsud měl snad dosáhnout. Ale dost to tady klouže. Můj nakladač se o to postará. Díky, Rable. Ruff, naviják. Edo, dobrá práce, Chasey. Ruff, stáhnout naviják. Pěkně pomalu, pevně se držte. Moc vám všem děkuju. Nemáte vůbec zač. A teď jdeme najít starostu Humdingera. Musím se k té kytce nějak dostat. Utálej se a ty stěny. Kde je moje mami Hami? Jsem přímo tady, Hami Gami. Dobře, podře. Hele, máti, našel jsem ten slepičí tulipa. No, páni. Bravo. Teď se krásou slepičího tulipánu může pokochat úplně každý. Díky odvážné záchraně tlapkové patroly. Není zač, paní starostko. Kdykoliv máte problém s tulipánem, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Díky, že jste přiběhli. Někdo sebral Yumi všechny sklenice s medem i její včelín. Celý včelín? Co? Neuvěřitelné! A ten zloděj taky rozbil plot. Yumina zvířata se rozběhla do polí. Na tuhle misi potřebuju špiona Chase. Vezmeš si speciální brýle a dron a najdeš med i včelín. A Rockyho. Ty opravíš plot a my zatím naženeme zvířata zpátky. Odvážné tlapky už se ženou! Rocky, jdi na to a já se postarám o zvířata. Dobře, že tady mám plaňky. Megafon. Chro, chro, kvík. Čuníci, čuníci. Ty taky, pojď sem, kravičko. Dobrá práce. A teď najdeme med i včelín. Ty včely obsadily mou skrýž. Včelkám se líbí květina na starostově klobouku. Sbírají nektar a z nektaru pak dělají med. Vím, komu zavolám. Ahoj, Rajdre. Co
to je? Sky, potřebuju, abys vylákala včelky ze skrýše. Jasně, do oblak a ještě dál. Včelky, mám pro vás kytičku plnou nektaru. A teď je odveď zpátky k Yumi. Rozumím. Včelky se stěhují, aby mohly vyrábět med. Mňám. Díky, že jste ten med našli, i můj včelín, i mé včelky. Kdykoliv máte problém, stačí bzzz o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Raidre, pane! Alex a pan Porter zabloudili v bludišti hluboko v džungli. Naštěstí Alex nakreslil mapu a Mandy nám ji přinesla. Trekre, využiješ svůj jeep a super sluch, abys je našel. A Chasey, ty vyšleš dron a prohledáš hustou džungli. Bezva, odvážné tlapky už se ženou! Myslím, že slon něco slyší. Motory! To je tlapková patrola! Pomoc! Musíme přidat. Třeba nám pomůže sluně. Brum! Co to je? Slyšíte? To je divné. Slyším jedno malé sluně a dva další hlasy, které předstírají, že jsou sloni. Musíme to ověřit. Ano, našli jsme bludiště. Myslíš, že patrola to troubení slyšela? Slyším, Alexe. Bezva, jdeme je najít. Dědo, to je Chaseův dron. Konečně, jsme zachráněni. Vidím je, patrolo, tady jsme. Trekre, můžeš Alexe přinést? Lana. Raidre, tlapky, to sluně je pořád uvězněné. Rable, přivez nakladač. Rable, už se žene. Chtěl tady někdo vyzvednout? Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Tlapky připravené do akce, Raidre, pane! Něco se zvrtlo na projížďce bažinou. Goodwayovi vyděsila bahenní příšera. Bahenní příšera? A co víc? Oh, ne. Starostka uvízla v tekutém písku a kapitán nebere telefon. Ale Raidre, touhle dobou začíná odliv a voda bude pro záchranou loď příliš nízká. Pravda, Zumo, proto tohle bude velká bahenní záchrana. Jsem dokonale připravený, jdu na to! Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Hop, patrola! Hop, hop, hop. Super! Yeah! Hop, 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 hop. Stromy narušují můj signál GPS. Nemůžu najít loď ani Goodwayovi. Chasey, vypusť dron a hledej nějaké stopy. Uf! Bahenní dron. Otisky vod? Sadím se, že ty malé jsou Julie a Julia. A ty velké budou paní Goodwayové. Mrkneme se tam. Za tím dronem! Já! Tamhle jsou! Paní starostko! Julie! Julie! To jsou odvážné tlapky! Já věděla, že přijdou! Rable, vezmi wakeboard a pomoz starostce ven. Rable už se bleskově žene. Wakeboard. Tak, paní starostko, opatrně, pomalu si nastupte. Wakeboarde, vracet. Oh, díky, Rable. Jak říká můj synovec Aneteš, jsi machr. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Raidre, pane. Díky, že jste tady. Starostka Goodwayová a starosta Humdinger uvízli se saněmi v ledové průrvě. Pro pána! Podáčci! A smečka vlků jde po Humdingerových burgrech.
Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Chasey, odlákáme ty vlky. Luf, odpalovač. Jo, Rable, vleď do průrvy a vytáhni jednoho po druhém. Starostové, už se vezou. Jen klid, vysvobodíme vás. Já první. Everest, honem za starosty. Ryder, právě přistáli u břehu a pořádně narazili. Musíme z téhle zmrzlé. Zachráním tě, Čikoleto. Jen žádný strach, tlapková patrola vás dostane na břeh. Vítr žene nás na širé moře! Zumo, starostové uvízli na kře. Musíš je dostat na břeh. Jo, mám to v malíku, Parto. Zumo! Co to děláš? Vezmu vás na projížďku. Everest, teď už na ně dosáhneš? Jo, hop, drapák teď! Rychle, mý miláčkové, tu plhnou! Díky, tlapková patrolo, zachránili jste nás? Nemáte zač. Když uvíznete na ledové kře, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Mocné tlapky připraveny do akce, Rydre, pane. Díky, že jste přiběhli. Tohle bude velmi podivná záchrana. Z nějakého důvodu odnesl kočičák na svém víru turbotovu loď na vrchol sopečného ostrova. Pomoc! Oh, to ne! Potřebujeme všechny tlapky na palubě. Bezva, mocné tlapky už se ženou! Opatrně, je tu spousta žavé lávy. Tamhle je tlapky. Vydržte, kapitáne. Tlapky, teď všechny vyskočte na loď. Společnou váhou bychom měli naklonit špičku lodi dál od kráteru a spustit ji dolů. Funguje to. Vydržte, tlapky. Připravte se na divokou jízdu. Moje loď je stejně dobrá jako námořníci. Díky, mocné tlapky. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Rydre, pane. Díky, že jste přiběhli. Danny a Ace chtěli vylézt na El Grande a rozstřílili orla. No a ten je teď drží na Římse. Na tuhle misi potřebuju... Sky, doletíš tam vrtulníkem a odlákáš ho, aby dal Ace a Danny mu pokoj. A do oblak a ještě dál! A špiona Chase, ty použiješ zipline a pomůžeš jim z té Římsy. Špion Chase jde přímo do akce. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Orel mi ukradl selfítičku. Rydre, jsem extrémně rád, že tě vidím. Ten orel nám nechce dát pokoj. Sky, odlákej ho od nich pryč. Rozumím, Rydre. No ten je ale veliký. A má teda pořádné drápy a taky zobák. Tady, pipipipipi. Honem, za mnou! Už chápu, chceš si hrát? Ty vůbec nejsi děsivý, jen si chceš užívat. No tak jo. Ace, Danny, vydržte. Dostaneme vás dolů, než se orel vrátí. Chasey, tvůj zipline. Jasně. Uf. Zipline. Hned tam budu. Tak jo, Danny, a teď ty.
Jsem ráda, že jsi v pořádku. Já taky. A děkuju, Patrolo. Není za co. Moje selfie tyčka. Díky, Orlíku. Nedáme si další výstup? Proč ne? Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Vítejte v Barkimbergu, pane Starsy. Je mi ctí tu. Budeme skutečným potěšením, když si se mnou dáte před koncertem čaj. Super! Proč to Lukovi tak hrozně trvá? Princezno, byl jsem v jeho šatně a prošel jsem celý hrad, ale nemůžu ho nikde najít. Luke Stars zmizel. Radši zavolám odvážné tlapky. Odvážné tlapky, já vás tak ráda vidím. Princezno, přijeli jsme, jak jen to šlo. Rocky, my dva to prohledáme uvnitř hradu. Sky, ty to prohledej zvenčí. Jdeme na to. Rozumím, Ryder. Jasně. Wow, wow. Obávám se, že se nikdy nenajde. A záře reflektorů bude má. Za touhle zdí není. Hledej dál. Sky, vidíš Luka? Něco vidím. Není to klobouk? Uvízl v okně ve východní věži. Výborně, Sky. Vnitřní zeď východní věže je asi někde tady. Rocky, zkus prohlédnout zeď. Tyjo, je tam skrytý výtah. To je Luke, je v té komnatě. Dobrá práce, Rocky. Rable, Sky, sejdeme se před hradem. Jdu na to, Ryder. Stavební drapák. Klobouk pro štěstí. Díky, tlapky. Zachránili jste mě. Zavolal bych, ale zlatíčko mi sebrala telefon a zavřela mě tu. Hlavně, že jsi v pohodě. Musíme tě dostat na koncert. Dámy a pánové, Luke Stars! Zdravím, Barkimberg! Promiňte, že jdu pozdě. Luke! Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Ryder, pane. Díky, že jste tady. Budeme potřebovat něco super rychle postavit. Kapitán Gordy se dostal mimo kurz. Musíme mu pomoct bezpečně přistát. Je zapotřebí, aby mu tým postavil přistávací plochu. A proto tohle bude velká stavební záchrana. Jdeme na to! Můžeš se na nás spolehnout. Celý tým povede zkušený stavitel. Rubble se svým dokonalým stavebním strojem. Odvážné tlapky už se ženou! To ne. Gordy má přistát tady, ale není tu pro přistávací plochu prostor. Je to moc úzké. Když to nejde do šířky, co do výšky? Co chceš postavit, Rable? Věř mi a drž se mých instrukcí. Nejdřív rozebereme starou přistávací plochu. Pro někoho odpad, pro jiného poklad. Zumo, navrtej ty sloupy tady. Ryder a Chasey, a teď ty sloupy pěkně uložíme. Oh, vidím Gordyho loď. Musíme si pospíšit. Kapitán Gordy na nás spoléhá. Rable, to je nejlepší přistávací plocha na světě. Rablova fešácká skluzavka. Už je tu! To je ono! Perfektno! Ryder, ozvi se, prosím. Je Gordy v pořádku? Nebojte, právě bezpečně přistál. Díky, Ryder, vše je zachráněno. Rable si zaslouží velký dík. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Ryder, pane. Zdá se, že Helze Humdingerové zmizela dodávka. Takže na tuhle misi budu potřebovat špiona Chase. Špion Chase jde přímo do akce. A Sky. Ha, do oblak a ještě dál. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Ryder, už to auto mám a neuvěříš, co dalšího vidím. Obří gumítkovou sochu, co vypadá jako starosta Humdinger. Jedeme tam. Starosto Humdingere, pojďte dolů. Nevěřím
svým očím. Hami gumítku. Sky, potřebuji, abys sundala starostu Hamdingra z té sochy. Postroj! Skvělá práce. A teď ho snes. Ta socha se určitě srazí s těmi sloupy. Musíme z ní starostu Hamdingra sundat. Vzal jsem z centrály tohle. Třeba by se to hodilo. Zumův nafukovací člun. Honem. Tak jo, Marshle, budeme potřebovat tvou skvělou mušku a taky malou pomoc od kamarádů Racku. Rajdre, moc ti děkuji, že jste mi zachránili gumítka, kterého mám ze všech nejraději. Není zač, paní Hamdingrová. Kdykoliv vám uteče obří hami gumídek, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Zdravím, pane. Jak se daří ve Štěkýnbergu? Ukradli nám štít. Štít s mapou k chrápavému kotli. Chrápavý. Kotel? Je to kouzelný hrnec, který uvrhne lidi do spánku. Dobře, už jedeme. Zdá se, že všichni ve městě spí. Princezna a hrabě spí také. Nemůžeme do města. Když vyjedeme do toho oblaku, usneme potom také. Rajdre, kotel je na střeše blízko Big Benže, hned vedle hodinové věže. Marshle, Rocky, zkuste zastavit tu mlhu. Jasně. Zvládneme to. Kéž bychom měli budík, který by každého probudil. Rable, to je skvělý nápad. Chasey, vylez nahoru na hodinovou věž. Necháme Big Bench zazvonit přes tvůj dračí megafon. Bude to ten nejhlasitější budíček na světě. Ale jak zazvoníme? Hodiny nejsou zdaleka na 12. Použijeme magnet, abychom posunuli kovové ručičky rovnou na 12. Ale jak ten magnet tam nahoru dostaneme? Ty ho tam katapultuješ. Ruf, dračí megafon. Jsem na místě, Rajdre. Ruf, katapult. Teď! Děkuji, Sir Rajdre, a díky i vám, tlapritíři. Opět jste zachránili Štěkýnberg. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Jsem viking, ha. Nic nevidím. To ne, to je nepořádek. Musíme to uklidit, mini patrolo. Je, kde je želva? Oh, tamhle je. Želvo, stůj! Týme, želva utíká a pěkně rychle. Nechceme, aby zabloudila. Mini patrola už se žene. Jsem si jistý, že želva utekla někam tam. Ha? To není želva, to je miska z muzea. A umí chodit? Oh, je to myška. To znamená, že želva je pořád v muzeu. Ale kde to muzeum je? Alexi! Oh, je čas zavolat patrolu. Vidíš něco, Chasey? Ani ne, Rajdre. Zapni světlo. Třeba ho Alex uvidí. Ruf, světlo. Alexi! Parto, někdo nás schání. Myslím, že to je patrola. Halo, tady jsme! Chasey, posviť nám tamhle. No, nevidí nás, ale snad uvidí tohle. Haló, tady jsme! To je Alex, našli jsme je. Jedeme!
Promiň, Ryder, že jsem nikomu nic neřekl. Slibuju, že už se sám nikdy nikde po nocích toulat nebudu. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Jsme tak rádi, že jsi doma. Jo, co to překvapení. Rexy? Ahoj, hafíci, já jsem Rex. Ahoj, Rexy, moc nás těší. Vítej v Adventure Bay. Jsou to nejmilejší hafíci, co jsem poznal. Vlastně jsou jediný, co jsem kdy poznal. Ty žádné jiné pejsky neznáš? Ne, tam, odkud pocházím, jsem jen já. A kde to je? To je druhá část mého překvapení. Poletíme tlapturníkem? Ne, tímhle. Tak šup, tlapky, nastupovat. Teda. To je krása. Nádherné. Je, co to je? Dinosaurus. Super. Je úžasný. Vítejte u nás v Dino divočině. Tohle jsou triceratopové. A tohle jsou velociraptoři. Jsou roztomilí. Jo. A to jsou pterodaktylové. Vypadají jako ptáci, ale věděli jste, že to jsou dinosauři? Ne, ale už ano. Pojďte za mnou. Tak tohle je můj domov. Teda, to je super. Žiju tu s Taylor a doktorkou Turbotovou. Nejlepší dinosauří veterinářskou na světě. Tohle je fakt parádní místo. Jo, mohli bychom se tady projet v Dinotlapkátoru. Je, to je docela dobrý název. Šup do Dinotlapkátoru. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Tlaprytíři připraveni do akce, Rydere, pane. Drák unesl dva malé dráčky. A my je musíme zachránit. Ale musíme být opatrní, protože hledá i jejich máma. Takže na tuhle misi budu potřebovat Sky. Tlaprytíř letí do oblák! Bezva! Tlaprytíři už se ženou! Přilepili jste se? Smůla! Patří vám to za to, že jste si rozpustili všechny svoje marshmallowny. Ahoj, dráčci! Kdo tady má hlad? Fuj! Jiskříku, pomoz nám! Jdeme na to, drápe! Tlaprytíři, budu vás potřebovat všechny! Jsme na cestě, Sire Rydere! To ne! Dračice si myslí, že chceme ublížit jejím malým! Roky, spust hák a chyť honem ten vůz! Jdu na to! Mavíte! Jo! Já padám! Chasey, teď ty! Uf, dračí síň! Mnohem lepší. Není zač, mámo dračice. Hlavně pamatuj, kdykoliv tvé děti uvíznou v marshmallownové kaši, stačí štěknout a pomoct. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. V Barkinbergu mají velký malér. Celý hrad ovládla zvířata. Dostaneme je pod kontrolu, než se něco stane. A pan hrabě visí na Gargoylovi. Pro pána krále. Na tuhle misi potřebuju Sky. Do oblak a ještě dál. A Chase. Chase už se žene. Odvážné tlapky už se ženou. Patrolo! Chcete svést? Moc děkuju. Není zač. Uf, laserová mříž. Moc hodný hrošík. A teď pojď za mnou. Huh?
Chasey, Marshall míří tvým směrem s párem zvířat. Marshle, tady jsem, k padacím dveřím. Ha, zdá se, že jsou všichni. Ale jak se ta zvířata do hradu vůbec dostala? Myslím, že to byla práce zlatíčka. Ona má korunu! A nechám si ji, Busby. Ne, tudy ne! Zdá se, že se potápí. Zuma, omrkni to. Rydre, noří se do bahna. Musíme ho dostat ven. Chasey, máš nafukovací kostku? Za 3, 2, 1, teď! Bezva! Výborně, parto! Nikdy mě nechytíte! A je! Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Teď já! To ti zvoní Tlapet! Někdo potřebuje pomoc! Jasně! Rydre! Ty nejsi Rydr? Já vím, jen Rydrovi hlídám tlapky, paní starostko. Žádný strach, tlapková patrola vám jede na pomoc. Všechny tlapky do věže. Vlastně Rydr by řekl, odvážné tlapky do centrály. Jasně. Odvážné tlapky do centrály. Rydr nás potřebuje, tedy Katie. Tlapky připraveny do akce, Rydre, pane. Tedy Katie, pane. Madam? Díky, tlapky. Takže, co dělá Rydre dál? Řekne nám, kterou tlapku potřebuje a co chce, aby udělala. Dobře. Na záchranu pana pošťáka budu potřebovat... Marshla. Vezmeš žebřík z hasičského vozu a pomůžeš mu z toho stromu. Jsem v jednom ohni. A Sky. Ty nasedneš do vrtulníku a sneseš paní Goodboyovou a Čikoletu bezpečně na zem. A do oblak a ještě dál. Tlapková patrola může jít. Asi chceš říct, odvážné tlapky už se ženou. Přesně, tak. Žádný strach, pane pošťáku, Marshall vás sundá. Žebřík. Tak a můžeme dolů, pane pošťáku. Dostanu vás s Čikoletou dolů, než se nadějete, paní starostko. Ha, postroj. Mámo, moc krát ti děkuju, Sky. Juhuhu! Jste moc hodné, tlapky. Tak, jak to dneska šlo? Katie odvedla skvělou práci, Rydre. Já věděl, že to zvládne. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Simulovat zlomený prst byl můj nejlepší nápad ze všech. Haha, říkejte mi, starosta Hamgenius. O které je to tlačítko? Tohle! Maynarde! Paní Marjorie Rydrovi? Nebojte se, paní Marjorie. Maynarda najdeme. Chasey, šlápni na plyn a zastav Hamdingra svou sítí. Ruf, ruf! Síť! To ne, prosím, nestříkej. Síť nepomohla. Starosta a Skunk jedou směrem k řece. Tlapky, vyrazte k řece. Musíme zachránit pár zvířat. Postavte u břehu řeky barikádu. Skunka, vezmi Skunka! Prosím, naskočte si. Na co je ten knoflík? Dobrý postřeh. To se povedlo, Zumo. Dobře řídíš, Maynarde. Oh, konečně. Zpátky na pevné zemi. Oh, taneček, taneček. No, to jste se nám nějak rychle uzdravil. Oh, Rydre, tlapky, děkuji, že jste Maynarda zachránili. A také starostu Hamdingra. Díky, tlapková patrolo. Rádo se stalo.
Když máte nějaký problém, stačí štěknout o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Jste schovaní, už jdu. Vidím vás. Nikdo tu není. Vy se umíte parádně schovávat. Promiň, Garby a jehňátka. Za chvíli vám dám večeři. Je čas znovu naplnit kyblík. O, ne! A je, zrovinka uletěla střecha mého sila. A teď mi hladoví ptáci snědí všechnu kukuřici. Nechte jí být. Volají své kamarády. A já zavolám odvážné tlapky. O ne. A teď jsem přišel o další. Odvážné tlapky, právě včas, abyste zahnali ty odvážné vrány. Teď tu střechu musím opravit, než ji vrátíme zpátky. Chasey, vezmi si megafon a křikni na ty ptáky. Megafon. Kšá, ptáci, kšá. Nechte to silo na pokoji. Ano, a ty taky, racku. Výborně, Chasey. Pokračuj. Díky, Ryder. Dobře načasované. Střecha je spravená, vrátíme ji na místo. Tak jo, Sky, odnes tu střechu zpátky, kam patří. Jdu na to. Vršek sila. Jedna střecha, už se nese. Oho, výborně, Sky. Super. Děkuju vám, tlapky. A teď můžu do sila uložit zbytek kukuřice. Když někdy silu spadne střecha, stačí štěknout o pomoc. Je, kdo chce k večeři kukuřici? Mám jí spoustu. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Oceánem písku v dál spolu plujeme. A když poklad najdem, boháči budeme. Za pokladem plujem, kde ho jen najdem. Joho! Ryder, díky bohu, že jsi tady. Nemůžu nikde najít děti. Nebojte se. Větrný rukav ukazuje směrem, kterým fouká vítr. Teď, když známe směr větru, Zuma nás může navést na zbloudilé děti. Je na čase zvednout kotvy a vyrazit. A je, narazili jsme na souš. To ne, plachta. Rychle, všichni se jí chyťte, honem. A ty se drž mě, Chico Vrleto. Ale, jak se dostaneme dolů? To nevím. Ryder, ztroskotaná loď. Pomoc! A tamhle je posádka. Pomoc! Teda, jak se tam vlastně dostali? A jak je dostaneme dolů? Dobře, Julie, ty první. Já vím, Chico Leto, taky se trochu bojím, ale to nic. Ryder, zvedá se vítr a vrtulníkem to hrozně hází. Máš pravdu, Sky, budeš se muset stáhnout. Wuf, zipline. Jste připraveni na divokou jízdu? Chico Leto se nemůže dočkat a já taky. Děkuji ti, Ryder, že jsi všechny dostal v pořádku domů. Kdykoliv je nějaký suchozemský pirát v maléru, stačí o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Jejdo! Jste v pořádku? Co je to za rámus? Rybníček, kam zmizel? Zavolám odvážné tlapky. Co je to za zvuk? Tady. Voda musela utéct tímhle kanálem. Vyšleme tam něco malého, abychom se mohli podívat. Špione Chasey, potřebuju tebe a dron. Dron. Dron.
bezva. Mrkneme se, kam se dostal. Hele, ten kanál ústí do tunelu. Kam až ten dron doletí, Rydre? Až sem. Dron asi v tunelu narazil na překážku. Myslíš, že stejná zastavila i vodu? Možná. Měli bychom to prověřit. Zumo, podíváme se do toho tunelu. Super! Když odstraníme pár prken, voda začne znovu téct. A pak se ten rybníček znovu naplní. Dobrý nápad, Rydre. Opatrně, aby se voda nevylila všechna najednou. A teď rychle pryč, než se tunel zaplaví. Já! Juhu! Žádný strach, kačenky. Rydr vám rybníček zase naplní. Juhu! Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Rydre, pane. Díky, že jste přiběhli. Zdá se, že starosta Humdinger nějak uvízl v tomhle obřím čokoládovém králíkovi. Koho by napadlo, že je starosta Humdinger takový velký cukrouš? A teď ho něco nese do lesa. A my ho musíme zachránit. Takže na tuhle misi potřebuju špiona Chase. Špion Chase jde přímo do akce. A Sky. Hop, do oblak a ještě dál. Bezva. Odvážné tlapky už se ženou. Sky, spust postroj. Provedu, Rydre. Ajaj. Sky, pospěš si. Sluníčko čokoládu rozpouští. Chasey, běž hned do strže a připrav svou síť. Jasná věc. Co se to tu děje? To ne, už jsem ho skoro měla. Hop, síť. Rydre, králík spadl a teď máme plovoucího hopsíka. Zumo, potřebujeme tě tu se vznášedlem, hned. Jde se do vody. Teď musíme dostat králíka na břeh. Rydre, máme tu problém. No jo, ti delfíni jsou příliš blízko. Zumo, musíš dostat králíka ke břehu a to rychle. Pas, krok. Co se to děje? Starosto Humdingere, chyťte se kruhu. No, že vám to trvalo, ale děkuju za záchranu. Není zač, pane starosto, kdykoliv takhle uvíznete v čokoládovém králíkovi, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Rydre, pane. Musíme rychle vyrazit do Štěkingbergu. Takže tohle určitě bude... Tlapková mise. Robopse, přepni nás na tajný režim. Tlapková patrola, díky bohu, že jste tady. Já jsem zmizela. O, její portrét, víte? Chasey, zkus najít tady kolem stojenu nějaké stopy. Rydre, tady ten žlutý flíček na podlaze voní jako sýr? Ano, je to tajná ingredience do mých rechlesnoucích bahev. Sleduj ten pach, Chasey. Je to laskonka a má nějaký obraz. Laskonko, kde je královský portrét? Netuším, o čem mluvíte. Tohle je přeci můj obraz. To je vůně francoázových sírových barev. Vychází z toho obrazu. Ráda bych zůstala a klávosila, ale musíme jít. Laskonka by s tím obrazem neutíkala, kdyby to nebyl doopravdy princeznin portrét. Můj nos ví, že to tak je. Tlapky na misi už se ženou. Laskonko, ty zlobilko, jak to, že jsi zhrála s mým královským obrazem? Já ti ho ale nevzala, princezno, vidíš? Díky, že jste ho zachránil.
zachránili, tlapková patrola? Není zač. Kdykoliv vám zmizí obraz, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Everest, co pak? Pan Vingnat dal do chaty strejdy Otise chytrý systém a teď jsou zamčeni uvnitř. To není dobré. Už jsme na cestě. Žádná chytrá chata neodolá naší tlapce. Haló, tady jsou. Maršle, vytáhni žebřík tamhle. Jasně. Hop, žebřík. Tak, Roky, běž a vlez dovnitř. Tahle tlapka už šplhá. Už jsem tady. Díky, Otisi. Teda, je tu horko. Kde je ovládací panel? No, je to spíš nezvládací panel. Odstraním předek, abych se podíval, jak to vypnout. Haf, šroubovák. Opatrně, dal jsem tam protiotočnou volbu. Hned to zruším. Počkat! Aktivován dovolenkový režim. Všichni jeďte za tou chatou. Musíme tu chatu zastavit. Hele! Everest, použij kotvu a zpomalí. Hop, kotva ven! Mám ji! Super, teď šlápni na brzdu. Zaber, teď! Doufám, že jste si užili dovolenou. Tím vylepšením jsem vám málem schodil chatu z útesu. A vůbec nevadí. Pravda je, že se mi líbí i bez těch chytrých udělátek. Zachránili jste mi můj netechnický domov. Děkuji vám. Není zač. Když je vaše chata moc chytrá, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Laprytíři připraveni do akce, Raidere, pane. Drap a jeho létající drak míří naším směrem. Budeme je muset držet co nejdál od hradu. Ale Raidere, jak můžeme zastavit velkého ohnivého létajícího draka? S pomocí vašich nových rytířských vozidel. Wow, super! Takže na tuhle misi budu potřebovat Maršla. Vezmeš si vodní kopí a zastavíš každý požár, který drak založí. Tahle tlapka vypálí, ať se nic nespálí. Bezva! Tlaprytíři už se ženou! Tak, vypal díru do padacího mostu a vtrhni do hradu. Co? Koukej tu vodu vypnout, ty jeden vodníku. Nikdy. A jsem Sir Marshall. A jsem tlap, rytíř. Jiskříku, k obloze. Mého draka. Nevzdám to, dokud nedostanu zpátky dračí zub. Jiskříku, leď vzhůru nohama. Ne! Chasey, teď! Dračí síť. Jsem v pohodě, ale kouzelný dračí zub je rozbitý. Maršle, to je dobře. Nikdo už s ním nebude moct ovládat draka. Hele! Jiskříku, počkej! Jménem celého Štěkingbergu vám děkuji za záchranu našeho království. Kdykoliv je zdejší drak příliš ohnivý, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu.